Spojovat několik sportů dohromady už napadlo spoustu lidí. Existuje například šachbox, kde se střídají šachová kola s boxováním, nebo parasky, kde skáčete z padáku na přesnost a sjíždíte obří slalom. My vám představíme fotbal golf. V České republice se pro tuto kombinaci dvou sportů vystavěla už 4 hřiště. Další 2 se staví a na dalších 20 místech se fotbal golfové jamky plánují. Bez špetky fotbalových i golfových zkušeností si nový sport vyzkoušela Šárka Louchotová. Osmá jamka je prokletá, alespoň pro mě. Při troše štěstí a šikovnosti bych se do jamky ve svahu měla dostat na 5. kopnutí a já už jich vyčerpala minimálně 10. Až na po 16. se trefuju. Fotbal golf, který zkouším ovládnout, je u nás hodně čerstvý. Na hřišti ve Šluknovském výběžku málem ještě ani nezaschla barva na cedulích, přitom už to tu dotáhli neskutečně daleko. Na konci srpna tu pořádali mistrovství světa. Ve sportu, o kterém před 3 lety čeští chlapi v hospodě jen vtipkovali a říkali si, že by to byla dost bláznivá kombinace. Miluji prostě kopat do balónu, tak mě to strašně zaujalo a dokonce jsem i sám přemýšlel častokrát, proč někdo tady ten sport ještě nevymyslel. A vlastně, když jsem tu začal hrát, jsem zjistil, že ten sport už 7 let existuje, že jenom tady do Čech prostě se to dostávalo trošku díl. Nemusíte být muž, abyste ve fotbal golfu byli úspěšní. A dokonce není ani třeba mít fotbalové nebo golfové zkušenosti. No ze začátku je to určitě výhoda, když máte kopací techniku, ale rázem po pár absolvování po 2, po 3 kolech zjistíte, že to úplně není jenom o tom kopání. Ty vzdálenosti k té jamce díky těm překážkám není o dlouhých nákopech, ale je to o chytrosti, kam si přihrát. Kromě kopaček se špunty vás na hřiště pustí v čemkoliv. Pokud vám nevadí sukně v rozpřahu nohou, tak vyhrnout a můžete mít cokoliv. Základní pravidla zvládnete během chvilky. Tak můžu vykopávat, jo? Můžete. Vedle. No dobrý. A je tam, dobrý. A teď si musíme počítat. Každý kop. A nemusím za každou cenu projít tou dírou. No to můžu musíte, kolem. ta je povinná. Cedule na začátku každé jamky vám napoví, kudy musí míč procestovat. Pod jakou kládou se musí prokutálet, jaký kámen obejít, jakou zatáčku zdolat. Když překážku minete, musíte se vrátit. Když řekl manžel mojí školitelce, ať to taky zkusí, odmítla s tím, že na starý kolena nebude kopat do balónu, když nekopala ani s dětmi. No to jsem sice tvrdila, ale nějak mi to nevydrželo. Je to chytlavý, takže jsem se do toho pustila tak jako ze zábavy, ne žádný velký hrucení, ale je to bezvadný relax. Ke dni žen si už Jana místo kytky přála vlastní míč. A když hrála fotbal golf podruhé v životě, bylo to rovnou na mistrovství Evropy. Ještě netušil vůbec, jaký jsou tam ty překážky, takže to dopadlo katastrofálně, skončila jsem krásně poslední, ale člověk získá nějaké zkušenosti, získáte tam trošku přehled o tom, jak se to hraje, jak to má vypadat a i z toho jsme trošku tady vycházeli. No. Je to především zábava, přesvědčují mě všichni den před mistrovstvím světa na Dymníku. Když však dorazíme na finále, je mi jasné, že soutěživost vítězí nad tím jen tak si trochu zablbnout. Je tu téměř 300 hráčů ze 17 zemí a to, co vidím, je na hony vzdálené od mého amatérského výkonu. To bylo hodně. Ti nejlepší chodí na hřiště s pumpičkou a před různými typy jamek míč třeba podhustí. Kousek od jamky se míč už nekope, ale jen zlehka pohladí nohou po povrchu. Hráč musí dát pozor i na to, aby kop neuspěchal. Bylo to rušný, bylo to spoustu nervů, spoustu příprav. Pár jamek se také muselo trošku upravit dle žádosti Světové asociace. Trávník zastřižený jako na golfu a všechny jamky na milimetr přesné, prý chtějí mít hlavně severské národy.
kde fotbal golf vznikl. I'm from Denmark. Well, it's getting more and more popular. It's not at the same in the same grade as other sports, but it's coming. Dánové jsou společně s Němci největšími kandidáty na vítězství. A z gest tady toho bavorského mladíka, který je na mistrovství světa poprvé, je jasné, že si věří, ale že smrtelně vážně mistrovství neberou. Play for 4 years and make a break last year and now want to start the career. Yeah. Vyhlášení hodné světových soutěží zavedených sportů naznačuje, že Češi fotbal golfu propadli. Nebo minimálně rodina, která hřiště u hraniční čáry republiky vybudovala. Z dymníku si sice hlavní poháry odvážejí Dánové a Švédky, ty nejlepší vzpomínky však zdá se patří novopečeným světovým organizátorům. Ani oni konec konců na hřišti nepohořeli. The best Czech woman in the whole tournament, my mom, Jana Bernasová. Congratulations. Nejlepší maminko na světě samozřejmě.